Zemní práce Jaroslav Jelínek, hospůdka ve dvoře Miroslava Pavlíčková, autodoprava Milan Kotolický, přátelé obce Jasenice, tak ty bych chtěli vidět. Jsou to tam lidi? Samozřejmě, jsme všichni přátelé Jasenice. Rostislav Pavlíček, soukromý zemědělec. Tomáš Nováček, soukromý zemědělec. Robert Hadraba, soukromý zemědělec. Miloš Gruber, soukromý zemědělec. Kula Střebíč. Réman Jiří, zahradnické úpravy SRO. Karel Demol, autodoprava. Elektrovildovec, MBL Spol SRO, Dušan Hort, autodoprava a zemní práce, Strojírna Slavíček, Ladislav Vrba, truhlářství Pokrotka, Irena Smahová, Pavel Havlát, Miloš Václavek, Zverimex ve dvoře Velká Bíteš, kadeřnictví Renata Urbánková, Turbokars SRO, BC, Mobíly, Jaroslav Horníček, Železářství Žaloudek, Labara SRO, Truhlářství Mojry a Linmom SRO. Všem těmto sponzorům děkujeme.